Existují auta, která jsou víc než jen kov, guma a benzín. Jsou auta, která se stanou zrcadlem celé jedné éry, svědky života celé společnosti. Trabant 601 je jedním z těch mála vozů, které nejen přepravovaly lidi z bodu A do bodu B, ale na své malé karoserii nesli tíhu režimu, potlačované sny milionů lidí a nakonec i nespoutanou radost z historického znovusjednocení. Nazývat ho prostě papírovým autem by znamenalo klouzat jen po povrchu. A přesně o tom je toto video. Chceme jít dál za laciné přezdívky a pochopit, proč toto malé auto, vyrobené z neobvyklých materiálů, poháněné dvoutaktním motorem a zrozené v dílnách Německa, které už neexistuje, vzbuzuje vášeň, sběratelskou mánii a oddanost po celém světě i desetiletí poté, co se zastavila poslední montážní linka. Vítejte u kompletního příběhu Trabantu 601. Auta, které definovalo východní Německo. Abychom pochopili Trabant, musíme nejdříve pochopit svět, který ho stvořil. Po druhé světové válce zůstalo Německo rozděleno na dvě radikálně odlišné reality. Na západě směřovala Spolková republika Německo s podporou Marshallova plánu k prosperitě. Na východě se budovala Německá demokratická republika, NDR, na principech reálného socialismu pod dohledem Sovětského svazu. NDR se prohlásila za první stát dělníků a rolníků na německé půdě. Teoreticky mělo jít o ráj rovnosti a pokroku. V praxi to byl experiment sociální kontroly, kde Stasi, obávaná tajná policie, utkala síť sledování, která neměla v moderní historii obdoby. Odhaduje se, že každý 63. občan přímo či nepřímo spolupracoval se státní zpravodajskou službou. Vybočení z řady mohlo zničit kariéru, rodinu nebo i něco horšího. Ale i v tomto kontextu omezení se lidé potřebovali pohybovat, potřebovali dopravu. A právě v této atmosféře se na konci 50. let narodil Trabant. Zajímavost. Jméno Trabant znamená v němčině družice nebo průvodce a bylo vybráno na počest vypuštění sovětského Sputniku v roce 1957. První umělé družice na oběžné dráze Země. NDR viděla v tomto názvu symbol socialistického pokroku. Město Zwickau-Cvikov v Sasku mělo bohatou automobilovou tradici. Před válkou zde sídlilo Auto Union, dnes známé díky luxusním značkám, které ho tvořily. Nyní, v novém socialistickém Německu, měla stejná tovární infrastruktura sloužit k vytvoření lidového vozu. Mělo to být něco funkčního, cenově dostupného a vyrobitelného z materiálů, které byly v plánovaném hospodářství NDR k dispozici. Výsledkem byl P50, první verze Trabantu uvedená na trh v roce 1957. Kompaktní dvoudveřový vůz s dvoutaktním motorem o objemu 500 kubických centimetrů, který dával výkon pouhých 18 koní. Byl malý, hlučný a spaloval směs benzínu a oleje, která za ním zanechávala charakteristický oblak modrého kouře. Ale bylo to auto. A v NDR bylo vlastnictví auta obrovským privilegiem. Jedním z prvků, které nejvíce přispěly ke špatné pověsti Trabantu, byla jeho karosérie. Kvůli chronickému nedostatku oceli v ekonomice NDR museli inženýři hledat alternativu a našli ji v kompozitním materiálu, který nazvali Duroplast. Duroplast kombinoval nekvalitní bavlněná vlákna, dostupná v hojném množství díky obchodu se zeměmi socialistického bloku, s fenolovou pryskyřicí. Výrobní proces byl pracný, střídalo se až 90 vrstev vláken a pryskyřice, které se lisovaly za vysoké teploty. Výsledkem byla tuhá, lehká deska, která, a to bylo klíčové, nerezavěla. Inženýr Wolf Bartel, zodpovědný za vývoj tohoto materiálu, jej prezentoval jako geniální řešení strukturálního problému plánované ekonomiky. A v jistém smyslu jím byl. Duroplast byl odolnější vůči drobným nárazům, než se zdálo, a skutečně nekorodoval. Měl však jednu velkou nevýhodu, kterou nikdo nedokázal plně předvídat. S tehdejšími technologiemi byl prakticky nerecyklovatelný.
Když NDR zanikla a tisíce trabantů byly opuštěny, tento téměř nezničitelný materiál se stal noční můrou pro životní prostředí. Zajímavost. Po pádu zdi v roce 1989 bylo v ulicích západního Německa opuštěno tolik trabantů, že úřady začaly nabízet malé prémie majitelům, kteří je odevzdají do sběrných dvorů. Ironií osudu se materiál navržený tak, aby vydržel věčně, stal jedním z největších problémů německé recyklace 90. let. Ale v době svého vzniku byl Duroplast přijímán jako úspěch socialistického inženýrství. Karoserie Trabantu odolávala zimní soli na silnicích, nevyžadovala obvyklé antikorozní vrstvy a dala se relativně snadno opravit. To, co inženýři považovali za inovaci, se časem a v očích západního světa stalo zdrojem všech vtipů. Plastové auto, lepenka na kolečkách, motorizovaná konzerva. Pro občana ND R nebyla koupě Trabantu jen o návštěvě autosalonu a výběru barvy. Byl to byrokratický proces, který mohl trvat roky. Na začátku 60. let byla čekací doba kolem 2 let. Do konce let 80. se tato lhůta vyšplhala až na neuvěřitelných 14 let, v závislosti na objednaném modelu. Logika plánované ekonomiky ukládala výrobní kvóty, které nevždy odpovídaly skutečné poptávce. Náhradní díly byly další kapitolou sami o sobě. Když do autorizovaného servisu dorazila zásilka dílů, lidé stáli fronty, aby si koupili vše, co si mohli dovolit, bez ohledu na to, zda ty díly zrovna potřebovali. Výměnný obchod byl běžnou praxí. Pokud jste měli náhradní světlomety a soused měl těsnění pod hlavu, domluvili jste se. Nic se nevyhazovalo, vše se opravovalo, prodávalo nebo měnilo. Mechanik Uwe Schmidt, jehož rodina po generace provozovala autorizovaný servis Trabant v Braniborsku, vzpomíná na tento ekosystém s kombinací nostalgie a úžasu. V jeho dílně díky oficiálnímu statusu nikdy netrpěli nedostatkem dílů, který trápil běžné občany. Byli si však velmi dobře vědomi reality, v níž žili jejich klienti. Pokud se vám video zatím líbí, dejte mu teď like. Ohromně nám to pomáhá, abychom mohli i nadále přinášet příběhy, jako je tento. Navzdory všem svým omezením, nebo možná právě kvůli nim, představoval Trabant pro mnohé něco, co mělo v NDR nevyčíslitelnou hodnotu, autonomii. S Trabantem jste mohli jet navštívit příbuzné v jiném kraji, takzvaném bezirku, mohli jste o víkendech uniknout do přírody, mohli jste si v rámci hranic státu razit svou vlastní cestu. V zemi, kde byla svoboda pohybu přísně kontrolována, bylo řízení vlastního auta téměř politickým aktem. Zpěvačka Sonja Schmidt složila v 80. letech píseň o rozkošném modrém Trabantu, která se stala malou sentimentální hymnou každodenního života v NDR. O několik let později s jistými rozpaky přiznala, že musela využít známosti, aby získala svůj vlastní Trabant, aniž by musela čekat v obvyklé frontě. I v socialismu na konexích záleželo. Jednou z méně známých dimenzí Trabantu je jeho historie ve světě motorsportu. A ta je pravděpodobně nejpřekvapivější. Na Rallye Monte Carlo v roce 1970 dokončily 2 posádky z Trabanty závod na 71. a 72. místě v celkovém pořadí. Nebylo to epické vítězství, ale stačilo to k tomu, aby dvojice Eberhard Asmus a Helmut Pilla zvítězila v kategorii vozů do 850 kubických centimetrů. Franz Görg a Johann Müller obsadili v téže kategorii 2. místo. Trabant na Monte Carlu. Už jen ta představa vypovídá mnohé o všestrannosti malého saského vozu. Zajímavost. Nejslavnějším závodním Trabantem v celé NDR byl model 601 upravený Klausem Schumannem, 5násobným národním šampionem v kategorii Trabant. Jeho vůz dokázal vyvinout rychlost přes 180 km za hodinu, což byl více než dvojnásobek maximální rychlosti sériového modelu a v 70. letech byl na okruzích východního bloku skutečným pojmem. Monika Prang byla policistkou v NDR a také rallyovou jezdkyní. Tato kombinace, která by v jiném kontextu mohla působit rozporuplně,
byla v tehdejším systému naprosto možná. Sportovní motorismus byl jedním z těch prostorů, kde se bariéry třídy, profese nebo politické příslušnosti na trati stíraly. Když Monika hledala své první závodní auto, možnosti byly jasné. Trabant, Wartburg nebo nějaký sovětský dovoz. Vybrala si Trabant a této volby nelitovala. První závody jí potvrdily, že našla svou vášeň. Časem přešla k výkonnějším vozům, k Ladě, do které její tým nainstaloval ochranný rám a mechanická vylepšení, aby mohla soutěžit na vyšší úrovni. Ale na svou první etapu za volantem malého vozu ze Zwickau vzpomíná s láskou. Bylo to auto staré školy, bez posilovače řízení, bez jakýchkoliv elektronických asistentů. Čisté a upřímné. Listopad 1989 je jedním z těch dat, která v moderních dějinách znamenají před a po. Té noci začala padat berlínská zeď. Fyzický symbol rozdělení Evropy trvající téměř 3 desetiletí. A mezi prvními záběry, které obletěly svět, bylo něco, co nikdo jako symbol neplánoval, ale co jim bylo naprosto dokonale. Dlouhá fronta trabantů, projíždějících směrem na západ, za potlesku a jásotu davů, které na tento moment čekaly roky. Tyto malé hlučné sedany s dvoutaktními motory vypouštějícími namodralý kouř se staly vozidly svobody. Ne proto, že by to byla nejmodernější, nejrychlejší nebo nejpohodlnější auta, ale proto, že to bylo to, co lidé měli. Byl to nástroj, se kterým miliony občanů východního Německa poprvé přejeli na druhou stranu. A toto gesto, toto překročení hranic zůstalo navždy zapsáno v kolektivní paměti. Umělkyně Birgit Kinder vyrostla v Durinsku a v roce 1983 se přestěhovala do Berlína, kde poprvé uviděla zeď v celé její délce. Dojem byl tak hluboký, že od té doby snila o tom, že na ní bude malovat. V roce 1989, krátce před pádem, si koupila Trabant Deluxe. A když se režim zhroutil a umělci z celého světa byli vyzváni, aby zanechali svou stopu na zbytcích zdi, Birgit naložila barvy do Trabantu a vyrazila přímo na East Side. Výsledkem je jedna z nejreprodukovanějších a nejznámějších nástěnných maleb současného urban artu. Modrobílý Trabant prorážející zeď a nechávající za sebou cihly, jakoby nikdy neexistovaly. Dílo s názvem Test the Best je součástí East Side Gallery, nejdelšího zachovaného úseku zdi v Berlíně. Je to zároveň pocta autu, onomu okamžiku i celé generaci, která na svobodu čekala příliš dlouho. Zajímavost. East Side Gallery je dlouhá 1,3 km a tvoří díla více než 100 umělců z 21 různých zemí. Mural s Trabantem od Birgit Kinder je zdaleka nejfotografovanějším a nejreprodukovanějším dílem celé galerie a stal se jednou z nejznámějších vizuálních ikon znovu sjednocení Německa. První roky po sjednocení nebyly k Trabantu milé. Občané bývalé NDR, kteří na ten svůj čekali až 14 let, ho opouštěli, jakmile si mohli dovolit západní auto. Ulice východoněmeckých měst byly měsíce plné zaparkovaných a opuštěných Trabantů, ke kterým se nikdo nehlásil. V některých případech byly nechány přímo v příkopech u dálnic, čímž vytvořili to, co média nazvala Trabi Trail. Dlouhé procesí opuštěných aut, které značilo cestu z východu na západ. Ceny se propadly. Trabant měl najednou nižší hodnotu než ojeté jízdní kolo. Někdy se dávaly i zadarmo. Zdálo se, že je to definitivní konec malého auta ze Zwickau. Ale historie má své vlastní rytmy. V polovině 90. let se něco začalo měnit. Titíž občané, kteří své Trabanty opustili, na ně začali vzpomínat se zvláštní směsí ironie a náklonnosti. Jako kulturní fenomén začala vzkvétat nostalgie. Nostalgie po životě ve východním Německu. A Trabant se přirozeně stal jedním z jejich nejvýraznějších symbolů. V roce 1991 se na obalu alba Achtung Baby skupiny U2 objevil Trabant pomalovaný berlínským pouličním umělcem Thierry Noirem. Tento obrázek se dostal do milionů domácností po celém světě. V roce 1991 měl premiéru film Go Trabi Go.
komedie vyprávějící o dobrodružstvích rodiny z bývalé NDR, která jede svým trabantem až do Itálie. V Německu to byl kasovní trhák a o rok později se dočkal pokračování. Vtipy o trabantech kolovaly dál. Jak zdvojnásobíte hodnotu trabantu? Natankujete plnou nádrž, ale teď měli jiný nádech. Už to nebyl jen výsměch. Byla to svým způsobem i podsta. Pokud chcete slyšet více takových příběhů, odebírejte náš kanál. Každý týden zkoumáme auta, která se zapsala do historie. Dnes, více než 3 desetiletí poté, co z montážní linky sjel poslední trabant, zažívá auto zcela nečekaný druhý život. Tím, že překonali hranici 30 let, jsou všechny trabanty legálně veterány. A to ve světě sběratelství mění všechno. José González žije v Bruselu a je vášnivým milovníkem automobilů východního bloku. Jako portugalskému občanovi vyrůstajícímu v západní Evropě mu svět za železnou oponou vždy připadal zahalen tajemstvím. Dokud nenašel svůj první trabant 601 z roku 1973. 7 let po této koupi je auto, jeho vlastními slovy, dalším členem rodiny. José koordinuje Ostblock Meeting, setkání v Belgii, které sdružuje nadšence do vozidel východního bloku. Pro ty, kteří trabant nepříznivě srovnávají s jeho západními současníky, má připravenou obhajobu. Vlastní i britské miny ze stejného období. A to není o nic pohodlnější, ani se s ním neparkuje lépe než s trabantem. Pokud jde o vnitřní prostor a nákladní kapacitu, malé saské auto v porovnání vyhrává. Zajímavost. Trabant 601 se vyráběl prakticky beze strukturálních změn od roku 1964 až do roku 1990. Po dobu 26 let zůstaly karosérie, motor i základní mechanika téměř identické. Tato technologická nehybnost, která byla kdysi terčem zdrcující kritiky, je dnes paradoxně jedním z důvodů, proč je tak snadné ho renovovat. Všechny díly jsou mezi sebou kompatibilní. V jiném koutě Belgie vybudoval Mark van Aerschot něco ještě unikátnějšího. Soukromé muzeum věnované výhradně trabantu. 13 kompletních vozů, 19 set zmenšených modelů a sbírka suvenýrů, která by zaplnila celou místnost. Marx uviděl svůj první trabant v noci 9. listopadu 1989 v televizi, jak projíždí zdí. O 4 roky později si koupil ten první a už nemohl přestat. Sbírka obsahuje i jeden z velmi mála trabantů, které byly oficiálně vyvezeny do západní Evropy. Exemplář prodaný v Belgii v roce 1965, zcela originální a s veškerou dokumentací. Jsou zde i vojenské modely, verze kabriolet, prototypy a dřevěná rekonstrukce hraničního přechodu s hlídkami a Kübelwagenem, terénním vozem, který používala armáda NDR. Veteráni jsou to nejbližší, co máme ke stroji času, říká Marx. Na konci 80. let, pod tlakem reforem a uvolnění, které přicházelo z Moskvy s Gorbačovovou perestrojkou, i plánovači NDR uznali, že trabant potřebuje naléhavou obnovu. V závodě v Zwickau měli inženýři, kteří roky tajně vyvíjeli prototypy. Aniž by o tom stranické orgány plně věděli, na stole životaschopná technická řešení. Ale ekonomika země nedokázala pokrýt náklady na přestavbu výrobních linek. Řešení, které bylo nakonec přijato, přišlo v roce 1990, kdy už zeď padla a země směřovala ke sjednocení. Trabant 1,1, vybavený 4taktním motorem o objemu 1100 kubických centimetrů, vyráběným společností Volkswagen. Bylo to auto, které mělo uvnitř radikálně jinou techniku. Čistší, výkonnější, modernější, ale přišlo příliš pozdě. Když v dubnu 1991 sjel z montážní linky poslední trabant, nikdo tomu nevěnoval velkou pozornost. Továrna se zavřela, dělníci si hledali práci jinde a jméno Trabant oficiálně přešlo do historie. V témže roce, kdy NDR přestala existovat jako stát, zaniklo i auto, které ji reprezentovalo jako sériový produkt. Co způsobuje, že auto, které bylo po desetiletí zesměšňováno,
na které se čekalo 14 let, které znečišťovalo ovzduší svým dvoutaktním motorem a které jeho vlastní majitelé opouštěli, jakmile mohli, se dnes stává kultovním předmětem, sběratelskou raritou a dokonce i předmětem uctívání. Odpověď pravděpodobně leží v tom, co Trabant představuje nad rámec svých technických specifikací. Je to hmotný svědek éry, která zmizela náhle a neopakovatelně. Je to hmatatelný důkaz toho, že i v těch nejvíce omezujících podmínkách si lidé najdou způsob, jak si přivlastnit předměty, které je obklopují, a naplnit je osobním významem. Je to v konečném důsledku symbol lidského života v reálném socialismu se vším, co k tomu patřilo. S nedostatky, malými radostmi, nekonečným čekáním i tou omezenou, ale skutečnou svobodou, kterou představovalo řízení vlastního auta v neděli odpoledne, když Birgit Kinder oné listopadové noci roku 1989 naložila barvy do svého Trabantu Deluxe a jela ke zdi, netušila, že vytváří jednu z nejznámějších vizuálních ikon současných dějin. Věděla jen, že chce malovat svobodu a že auto, které jí tam dovezlo, je neoddělitelnou součástí tohoto obrazu. Trabant nebyl dobrým autem v technickém smyslu. Neměl výkon, pohodlí ani technologie svých západních současníků. Ale bylo to auto, které celá jedna generace používala k životu, k pohybu, k závodění, k útěku i k doslovnému přejezdu do nového života. A to žádný inženýr v žádné laboratoři nenavrhne. To je příběh Trabantu 601. Auta, které definovalo východní Německo a které nějakým způsobem přežilo všechno.